Tak mu to tam... A ti nezbudíme. A teď tu vodičku. Teď tu vodičku. Sakráně dojet. Víte, co to znamená? To je jeden z nejjedovatějších hadů tady obecně na země kouly. Jo, hněvný had. Je to jeden... Dost lidí přežilo, ale pouze s amputacemi. A hlavně je to jeden z posledních druhů, který způsobuje lykantropii. Já jsem třeba ochoten i amputovat. No, to nevím. Máte na to nějaké nástroje? Neměli bychom tu vaši dcerku uložit někam... Do autobusu. Asi do autobusu, no. Jasný, hoďte na to zadní sedadlo, prosím. Nebo uložte správně, pardon. Ale... Prosím vás, slečnu. Ano. Ano. Vy máte takový... Já se najednou cítím být slečnou. K dětem. Já bych potřeboval, abyste jí zavlažovala ty oči, kdybych nahoru ztratil vědomí. A máte kapátko? Určitě. Tady, tady jsou ještě neporušené kapátka ve sterilních kapsách. Dobře, děkuju a já se o to postarám. OK, já jdu na pláž udělat SOS. Jenom mimochodem, Lexo. Ano. Je i možný, že třeba tady můj kamarád by taky byl schopen takovýhle péče o dítě a je zbytečný předpokládat, že tohle to dokáže pouze žena. Jo? Je to takový stereotyp, který ve společnosti by se neměl podporovat. Že je teďka čas na tady tyhle emancipační kici, já vás o to žádám. Problém je v tom, že ve společnosti, mě to fakt najelo, ve společnosti je důležitý si jako... To neptáme se na to, kdy je na to vhodný čas. Prostě je potřeba jednat. Ty oči se vysouší. Kapeš jí to do pupíku. A jo. Ale je z toho takový krásný vlastně pupíkový jezírko. Je tam takový rybníček, no. Prosím vás, dejte mi to. Když máte lisoní plný mozek. To je pravda. Mohli byste to udělat vy. Jasný. My si půjdeme sednout. Prostě já jsem snad jediný soudný člověk, který tady prostě teď na tom Novém Zélandě je, nebo co? Je. Zdá se mi to, nebo v tom pupíčku jsou pulci. No jedeme jinam. Tady přece nebudeme.